Biatlonové Hlinsko nabídlo vedle několika spíše kulturních akcí také programy více sportovní. Ve čtvrtek 14. února se na zimním stadionu v Olšinkách uskutečnil například karneval na ledě. Akce především pro děti lákala na vstup masek zdarma. Karneval se na ledě zimního stadionu odehrával od 15.30 do 17.30. Záběry, které sledujete, jsou však hned ze začátku čtvrteční akce, kdy ještě na ledě nebylo tolik bruslících, ať už v maskách nebo bez nich. Podle pořadatelů se později na led dostavilo o mnoho víc bruslařů, a to i těch maskovaných. Vedle reje masek na ledě čekala na příchozí také ukázka hokeje nejmenších hokejistů nebo vyhlášení nejoriginálnějších masek.